jako, nevím, takové hádky jsou vysvětlo vás normální, ale jestli to vidět pokračujete tady 5000 lajků. Čau, pokud jste viděli to minulé video, tak moc dobře víte, jak to končilo. Bylo to na tom hřbitově, kde byl Lozo, Glipery, Matěj, který právě přichází. Čau. Čau, čau. A Matějka, mu bylo to jako zvláštní, protože zaprvé uběhl jeden den, no, jako od toho, co to točíme, to je jedna věc, a za druhé řekni, co je vlastně jiného teď, že? No, jako jiného je to, že je den, není noc, zima je furt, akorát neprší, a jako nic radšího asi, jako jedna změna není. No, mi přijde jedna ještě změna v tom, jak jsi říkal, že je den, že právě tady chodí více jakoby osob, což no, jako na jednu stranu se tomu divím, protože jak jsme zjistili v tom minulém videu, půlka klauní a půlka asi lidský hřbitov, že? Takže oni chodí na tu jako stranu, kde jsou ty jména, což my tam úplně nemáme co dělat, my to nechceme ani ukazovat a tak dál. Ale uvidíme, jak to skončí, protože na konci toho videa bylo něco ve smyslu, tady jsou pohřbení klauní a byly tam ty balonky, které tě tam vlastně vtáhly. No, já jsem rád, že jsem tě, jakoby to už je mimo video, ale jsem rád, že jsme tě nějak, jakoby, nebo že jsem tě se pokusil zachránit, že to šlo, že jsi tam nebyl ještě tak moc vtáhnutý, ale uvidíme, jak to bude dneska pokračovat. My máme s něma opět sraz a uvidíme. Každopádně, pokud se vám tato série stále líbí, můžete dát like, pokud ještě neodebíráte, můžete mě odebírat a my už se vrhneme na to? Ano. Lidičky, každopádně, musím se vzít rukavice, jelikož je dost velká zima, jako docela jako přituhuje a klauni by měly být tam, kde jsme jako naposledy skončili, a to právě na tom hřbitově, na tom pohřebišti klaunů. Vlastně ten konec, jak tam říkal Lozo, že tady jsou pohřbení klauni, i když jako já jsem to moc nepochopil, protože oni jsou pohřbení všude, že? V té no, jedné části, ale tam bylo to nejcennější, no, ty nejvíc jako známí, nejúctívanější a tak. Asi. Tam jak byly ty balonky, že? A uvidíme. Tak myslím si, že se tam můžeme vydat, Mati. Jo, můžeme to vzít. Otevřeno logicky je, jelikož je no, má jeden, víkend, jakoby, no, ale je normálně jako jsou hodiny, kdy je hřbitov otevřený normálně. Takže není problém. Není problém. Kamu někdo je moc zabírají, kdyby náhodou jako... Jo, ty jména, že? No, ty jména. Na té jedné straně jde to vidět, no. Protože předtím byla přece jenom tma a nešlo to tak dobře právě, vidět, právě, že? Takže kdyby náhodou, tak to natožíme, až jak budeme na místě přímo. Jinak, jak jsme říkali na začátku, je tady jeden problém, nemůžeme moc křičet, protože za prvé, sice jako není tma, jo, není noc, ale pořád tady jsou nějací lidi, kteří tady chodí, že? A my nemůžeme ty hřbitovy, teda ty hroby ukazovat, nemůžeme křičet, protože je to fakt trošku neúcta. Takže proto se to snažíme udělat co nejlíp a bohužel je to zrovna tento hřbitov, no, takže co se dá dělat. Jinak lidi, to jsme se všimli, je na tomhle kříži je takový text. Já bych ho rád přečetl, ale nevím, jestli ho přečtu, jakož to je takové no, zvláště napsané, ale zkusíme to. Já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mně, byť umřel, živ bude, a každý, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky. No, nevím, jako jestli moc tomu jako takhle nerozumím. Nějaká staroslovenčina mi se jako prostě, jako ty slova jsou poslané tak jako zvláštně, tak hodně staře. No jako, nevím, jako, je to takové fakt jako zvláštně napsané. Počkej, oni tady fakt jsou? Teď tu nebyl, jako no, reálně se tady přišel, oni tady nikdo nebyl. Teď ne. Ti lidi, a jako logicky by asi se před lidmi nezjevil normálně. Dobrý. Ale i ty balonky tam furt jsou. Lozo! Ahoj! Glipery? Ne, kamo, nechoď tam už. Ahoj. Ahoj. Dneska mluvíš? Ano. Ano? No, je tady Matěj Herák, ahoj Lozo, ahoj, ahoj Glipery, teda ještě jednou, co to je, to je nějaký nový, zkus, čau, ajaj, aspoň něco, děkuju, čau Glipery, tohle je zvláštní, jako to, to mě baví, tebe to baví, ano, se takhle zdravit celý den s někým třeba, ano. Nevím, toto mi nepřipadá úplně normální. Časi, no. Každopádně, jak tady ty balonky mohly vydržet, když prostě... Cože? No oni lítají, ale vemte si, hlavně ty Mati, přemýšleli, že to tady bylo prostě celý den, nebo celé dva dny skoro. Právě. A jak to tady mohlo jako vydržet, když... Jako tohle, jsou trošku menší, než byly. No jasně, to jde vidět, no. Ale jakože, všichni víme. Co je? Ale oni odlitnou. Já to vezmu. A ty na ně můžeš šahat? Ano.
Kamo, chápeš tohle? Vůbec. Tohle jde úplně teď momentálně mimo mě. Hlavně Lozo. Počkej, Loziku. V klidu, jo? Nechci tě uškrtit, proč bych to... Co jim je? Já, jako... Lozo, můžeš mi říct, proč jsi tak blízko? No, koukáš, dobře, ale mě teď u tebe zajímá, počkej, jedna věc, a to je ta, proč jsi v poslední době, myslím si, že tak jako 2-3 poslední videa takhle strašně rozčepířený. No, to neříkám, ale prostě měl jsi vždycky rovnější... Kde se? Asi se ho naštval. Vypadá to tak. Lozo! Lozo, pojď sem! Běž za ním. Loziku, nebo sluší ti to Bob? Lozo, sluší ti to, ale jenom se ptám. Mě to jenom zajímalo, Lozo, já jsem to nemyslel nějak špatně. Cože? A jak tě mám učesat bez hřebenu? Lidi, nevím teď úplně, zaprvé proč si to vzal, jestli ho mám teda česat? No určitě. Já nemám asi Lozo přesně jak, ale tak můžeme to nějak zkusit. Nejsi teda jako přímo u kadeřníka, já fakt jako... Možná jsem kdysi střihal. Cože? Promiň. Pomalu. Možná jsem kdysi střihal děsivého klauna. Ale i mamku, ale to asi úplně nedopadlo dobře. A hlavně česat bez hřebenu, to mi... Fak nejde, jo. Dobrý, Lozo, zatím? Já nevidím, ale... já se chci podívat tady. Ale myslel jsem to tak, jestli tě to jako netahá. Ne. Dobře. Už to celé úplně... Je to zvláštní prostě. Nemyslím to zlé samozřejmě, ale... Co říkáš, Mati, jako připadá ti to normální? Takhle, no, když to vidíš spoza té kamery. No tak jakoby takhle. Jakože mám dlouhé vlasy, úplně nevím, jaká to je, jakoby... Jak je to těžký, no, jasně, si jako, no, se o ně starat, já mám docela krátké vlasy, ale i tak to docela někdy boj. No to právě, to znám taky, ale takhle dlouhé vlasy, nevím, snad to je dobrý. Tak Lozo, můžeš se podívat? Dobrý? Tak to jsem rád. Fešák. Cože? Fešák. Fešák? Ano, na tom to sluší. No to je jako pravda, ale Matěj... Ne? Ne, to už mělo být mimo téma, neboj se, fakt ti to sluší, v klidu hlavně, Loziku, jo, nenaštvej se. Nenaštvi se, protože vím, že to nemáš v poslední době jednoduché, ať už vezmu to úmrtí. Mimochodem, to úmrtí, počkej, no. Víš o tom? O čem? O tom, že Lozovi umřela sestra. Počkej, kdo to má sestru? Ty jsi to nevěděl? Ne. Jsi říkal, že sleduješ tu sérii? No jako sleduju, ale... Počkej, chceš mi říct, že pár dílů ti prostě uniklo. No, trošku, no, jasný, hodně, no. Školy, zkoušení a všechno, tak jsem se musel učit. Lozo, v klidu, jo, v klidu. Už to není ten zlý Matěj Herák, vrah z Darkwebu. Každopádně ano, Lozo má sestru. Jsem se jenom chtěl zeptat na něco, ale ty tady vypadáš, že se chceš také něco zeptat, tak ti asi dám první, no, jakoby, slovo. A Lozo, jak se jmenovala? Tak dobře, to asi nebudeme teď řešit. Já to taky nevím, ani mě upřímně nenapadlo se zeptat. Ale otázka, co mě zajímá, to je na Loza. Nebo možná i Glippery o tom bude něco vědět, ale Lozo. Tvoje sestra, která, vím, že se ti o tom asi nebude mluvit úplně jednoduše, která zemřela, tak napadla mi právě věc. Ty, škoda, že to nevíš o tom, ale teď už o tom víš, jestli nemůže být právě tady, víš? No, tak napadlo, jako teďka mi to napadlo, že právě... Lozo? Když o tom mluvíme, tak... Je tady, na hřbitově? Cože? A ukáž tam jí? Ne? Mě právě zajímá... Co? Tam daleko? No, já jsem právě myslel, jestli... Když to, asi víš, že to minulé video si ukončoval, takže tam, kam to vedlo Matěje Heráka, že tam jsou pohřbení klauni. Včera jsem totiž usínal a přemýšlel jsem nad tím, jestli právě nemůže být tvoje sestra tady pohřbená. Pak jsem si říkal, ano, možné to je, ale nejsem si jistý, jestli tam v těch místech, protože víš, že tě tam hodně táhlo. No právě, a přitom jako já jsem s klonama nic nikdy společného neměl, maximálně ty, no, jasně, síle. Jenom ten dark web a tohle, ale jako, to... Jako, reálně fakt nic nemám. To prostě... Co to je? Normální... Kamu ty balonky chcou jako fakt pryč, mi přijde. Cože? A proč nás zrovna? Ale to je pravda, protože jestli jste tady byli vy a nic takového se nedělo? Počkej, co? Matěj, to jsi neměl dělat. Já jsem ho nemohl zvednout. Ale proč jsi na to šahal vůbec? Cože? Glippery, co jsi říkal?
se omlouvám, já tak jsem chtěl pomoct. Tak to je asi největší nadávka, kterou si kdy dostal, Matěj. Lidi, asi jste si všimli, že mám taky rukavice stejně jak Matěj na začátku. Teď si nejsem jistý, který... nebo které z těch rukavicí, nevím, jestli to Matěj vůbec ví, ale jedny z těch rukavicí by měly být právě od Slipperyho a měly nějaké zvláštní síly. Nechci to teď úplně zkoušet, ale je možné, že to, všiml jsem si totiž jedné věci, že to má i Lozo a nechci se ho na to vůbec ptát. Každopádně, my budeme pokračovat dál, nevím, co se tady děje, hlavně nevysvětlitelná záhada je pro mě ta s těma balónkama, protože přijde mi zvláštní, aby tady byli celou noc a neodfoukli se a najednou, jak přijdeme my, Matěj, pojď sem, prosím tě, že jako najednou prostě... Jako takhle, jakoby nevím, jako, jak je to možné, ale... Lozo, co furt děláš? Promiň, že už jako jsem zlý, ale proč tam... Promiň. Nechat tam záběry, musíme to rychle dotočit. Promiň, Lozo. No, nech ser na to. No, jako, nevím, jestli to jako mě nějaké znamení, že prostě... No... Lozo, co je? Co to bylo? Růžky? Glipery, tohle ti připadá normální? Že vy dva teď momentálně nás ani nenecháte dokončit tu myšlenku? Ano. Fakt vám to připadá normální? Ano, Matěj mě naštval. Tak jsem mu dáte ty balonky a on přijde a prostě se ho snaží zvadnout. No já vím, on na to šahal, ale nevím, jestli to... Já jsem chtěl pomoct, Glipery, nic víc, já jsem chtěl tam pomoct. No jako jasně, ale víš, jak to je, prostě oni to mají nějak... No. V klidu hlavně, Glipery v klidu, nebuď uražený. Jsem. No, asi to dokončíme. No, aby to řekl, je možné, že nějaké znamení, že prostě třeba se blíží, nevím, nějaké povstání klaunů proti nám, že no. Narušujeme jich klid, nebo já nevím. Mně totiž přijde zvláštně, dejme tomu, teď si nejsem jistý, ale tohle by měl být asi 92. díl série a já se bojím toho, že prostě oni asi taky ví, že vy to víte, že prostě z tý díl je ten konečný a já se bojím toho, že prostě něco chystají, že? Jako je možné, že... Cože? A ty balonky se zase jako... A už na to nešahej radši, Matěj. Glipery to tady pořád obstarává. Ale se jasno, ani nemohl cvednout ten balonk, jako nevím. No tak... A on to bere takhle. Ale předtím to šlo, jako jak to měl na těch... To je pravda, že to mu úplně zatáhlo. Mm. No, tak už to řekni, ať prostě už je to tady fakt jako... No, jako je možnost, že ti okolní, co umřeli, možná... Proto jsou také tak dlouho v té sérii nebyli, že možná jako umřeli a možná kvůli tomu snaží oživnout. Hmm. Potřebují třeba naší sílu. Jako myslíš ty staré klauny, Krepyho, Pennywise a tak dále. A možná díky tomu klauni jako Lozo a Glipery budou ti pomoct, aby jsme nějak jako oživili, aby se mohli objevit právě v tom svém dílu. Hmm. Nevím, jako tohle mi napadlo, jelikož já takovýma věcma hodně přemýšlím. Někdy až moc do hloubky, což potom je úplně deptá. Matěj, teď jenom, jestli řekneš, co nás napadlo? No, napadlo nás, zeptal se klaunů, jestli tam náhodou nejsou pohřbení, nebo tady, jaký klauni tam jsou pohřbení, no, tam jako fakt je Krepy, Pennywise. Tady ty, co známe všichni. Hm? Co je? Že jsem ránu. To nejpůjde vtipný. Ale právě jako, já jsem dal na to odpověď, takže zeptám se klaunů. Klauni, řekli nám, jaký klauni tam jsou pohřbení. Nás prostě zajímá jedna věc, teď to Matěj říkal, jestli je to to místo, protože furt nechápeme, co nás tam táhne, když tam není tvoje sestra, tak jestli tam jsou Krepy, Pennywise, co tam bylo, děsivý klaun a tak dál. Ne? Prostě špatně. No, tak jako... A kdo tam teda lepo leží? No, asi tak. Jiní klauni? Uklizeč, hrobník. Hrobník? Ale to už říkal Lozo. No však tam jsou dva hrobnice. On to, tohle už... jako reálně. No, ten hřbitov je veliký, ale to mi řekněte, že existuje někdo jako klaun hrobník. Ano, a i květinář, nebo třeba uzenář tam je. Hrobník. Cože? Prodávač. Zadník. Co to je? Co jako? Jako takhle, řekněte mi, než tady vyjmenovávat všechny, Lozo, řekni mi, kolik tam těch klaunů celkem je. Ještě elektrikář. Moc? Moc? No to jsem pochopil. Cože? Tak tohle jako, klaun. Já jsem myslel, že reálně žije pět klaunů a to je Lozo, Slippery, ten, Krepy, Pennywise, ještě další tě. No jako pak Pomperik, no. Jasně, no, ale to teď a úplně. Že je, kolik že jich je vlastně přesně, hruba? Každá profese, kámo, dokážeš to představit? A vem si, že tam jsou třeba dva hrobníci.
takže počkej, tam jakože i clown youtuber? Ne, jo. Ne. Jo. Není. Jo. Ne, že to žeš. Přestaň lhát, nejde ti to. Tak tohle... Já fakt nevím, odrazu se tady sakra děje. Jako, nevím, takové hádky jsou vysvětlené normální, ale jestli to vidět, pokračujte tady 5000 lajků.